Krásné odpoledne, vážení přátelé, a vítejte u vašeho oblíbeného pořadu Na kávě s Vojtěchem. Doufám, že máte také čas si udělat dobrou kávu a chvilku se posadit a na pár minut se zamyslet nad tím, co se děje kolem nás, a nebo jenom tak si hodit nohy nahoru a moc o ničem nepřemýšlet. To je kolikrát i lepší. Dnešní téma, to zásadní a nosné, se týká toho, co schválil Evropský parlament. Ten návrh byl z Evropské komise a týká se svobody slova. Oni to teda schovávají pod ochranu spotřebitele vůči sociálním sítím a různým aplikacím a tak dále. Jde tady samozřejmě o TikTok na prvním místě, za ním Google a na to navazující platformy. Pak jde o Metu, takže Facebook a spol. Já myslím, že jsme to všichni pochopili a že tady v žádném případě nejde o nějakou ochranu osobních údajů v rámci GDPR, ale že tady jde o ochranu informací. Protože součástí toho návrhu je hlídání dezinformací a takzvaných hoaxů. No, přátelé, my už jsme se o těch našich vládních činitelů, kteří s tím přišli, aby ukázali, že jsme ve správné řeči, tak s tím přišli předčasně, nejdříve v rámci směrnice, z které se potom stal KRIT. Ta směrnice byla původně po 3.9.2022 po demonstraci pro úředníky, protože ministr Rakušan tvrdil, že dochází k radikalizaci státní správy. To mě velmi pobavilo. No, ale ono to prdlo, vyšlo to ven a nakonec z toho byl vládní návrh právě na boj s dezinformacemi. Dneska si všimněte, že je ticho po pěšině a ti, co tam figurovali, už tam nefigurují, už tam není žádný vládní zmocněnec a podobně, a tak nějak se to jako zametlo pod kobereček, abychom náhodou nezjistili, že nás chtějí špehovat, že nám chtějí říkat, co si máme myslet a co mají naše děti poslouchat ve školách. Bohužel dopad, no to vypadá opravdu jako nevinná věc a taková bohulibá, ale realita je taková, že od 1. srpna tohoto roku vyjde v platnost toto nařízení a bude to znamenat ještě větší osekání svobod projevu, konkrétně třeba i tady na YouTube kanále. Takže přátelé, jsem zvědavý, když už teď vidím, jaké potíže kolikrát mám nahrát nevinné video, ale jak říkají novodobí svazácí a komsomolcí, tak natáčím protistátní videa. Za to jsem byl vlastně vyhozen ze všech těch fakult. Ale teď to bude dogma. Teď to tak bude prostě dáno a budou nás všechny špehovat a náhodou, jestli to neposloucháte, nějaké cizí frekvence z nějakého nepovoleného rádia, takže tady mě napadá univerzum a tak dále. No a uvidíme, jak to celé nakonec dopadne. Každopádně nevěřím tomu, že to bude cesta k lepšímu. Nevěřím tomu ani omylem. Bude to pouze bič boží a bude to na nás samozřejmě, aby nám zavřeli ústa. Já, přátelé, v nějakou bohulibou činnost vládních představitelů a europarlamentu nevěřím. Donutí nás to k vnitřní emigraci, nejdřív té faktické, no a poté i té praktické. Takže
nevím, jak jako tady proti tomu se máme bránit, jak už vysvětlit, že svoboda slova je to nejcennější, co máme. Tak to je ta první část. Ta druhá část s tím úzce souvisí, protože tady se vyjednává s ekoteroristy z poslední generace, kteří se tady přilepují k silnicím, a já vůbec nechápu, proč je neotrhnou, neuříznou jim ruku třeba nebo tak. Oni by se to pak rozmysleli. Ne, to samozřejmě nadsazuji, ale je evidentní, že tohle jako nikam nevede a jako vyjednávat tady s těmi šílenci nemá význam. A tady vidíte, jak se ekologie nejdříve dostala k ideologii a dnes k náboženství. A to vidíme u Gréty, která dostala čestný doktorát z teologie. To je krásné. A je to naprosto vypovídající. Takže původně dobrá myšlenka se proměnila v něco ukrutného a strašného a budou nás terorizovat teďkon. To je v rámci těch emisních povolenek. Protože ten dopad bude takový, že ti výrobci a dodavatelé to zcela logicky promítnou spotřebitelům. Takže u nás cena benzínu a nafty vzroste o 4 až 6 korun na litru. To je prostě realita. V Německu už to funguje v malém a zdražilo to asi o 8 centů. Takže tady budeme platit a ještě navíc ty peníze potom se mají investovat například do obnovitelných zdrojů, ty peníze z těch emisních povolenek. Jenomže realita je taková, že to některé ty vlády projídají, naší nevýjímaje. A já se obávám, a myslím si, že oprávněně, že tady pak nebude kam sáhnout, protože tyhle ty fondy, to se moc rádo rozkrádá. A jak znova opakuji, kdyby šlo o ekologii, tak přece je lepší mít jeden vůz 30 let a opravovat ho, než každý 3 až 5 let ten vůz, notabene elektrický, likvidovat. To znamená, já třeba osobně, když už se bavíme o ekologii, tak mně se moc líbí hybridní vozidla a líbí se mi vozidla na vodík například. To si myslím, že je dostatečně ekologické. A hlavně to má nějakou hlavu a patu. No, a v tomto se teďkon spojilo 9 států Unie, těch nejvyspělejších, a chtějí postavit v Severním moři, to se podržte, 10x více větrných elektráren, než máme teď. Pokud jste někdo z vás viděli, jakým způsobem se ekologicky likviduje, tak ty listy, tak to je prostě masakr. Takže to je taky jako velmi ekologické. To se vůbec nebavím o tom, že to je ohyzdné, jako na první pohled. Má to význam a smysl v některých zemích a v některých místech a naprosto to chápu, dobrý, v pohodě, ale stavět na tom náhradu například za jadernou energetiku mi přijde, když to řeknu hodně slušně, tak smělé, ale možná taky hloupé. A to samé, když si vezmete fotovoltaiky například, tak jaký je to obrovský biznis a kam se vyvedly potom ty peníze z toho. Takže jako přátelé, toto jsou témata dnešního dne, nad kterými přemýšlím a které ještě samozřejmě budu zmiňovat ve večerních zprávách. Já vám chci všem moc poděkovat za to, že mi píšete, voláte a podporujete mě. Moc si toho vážím a jedna dobrá zpráva dneska, podařilo se nám s Baronkou vyhrát ten spor nad úřednickým molochem. Takže takové malé vítězství v rámci světa úplně bezvýznamné, ale pro nás významné velmi, hlavně psychicky. A nakonec ta pravda zvítězí. Je to takové patetické, ale musí se tomu pomáhat, bohužel. Ale tak to prostě někdy v životě bývá. Takže vám chci popřát krásný zbytek dne a
večer, na viděnou, vážení přátelé.